Já bych chtěl vyrobit pro děti. No, co? Péro! Jo? Víš, a... Michale, ty chceš, aby si s tebou děti jako s Maňáskem hráli, víš? Ano, jako si hrají s... Řekni, odkud začneš? Od hlavy nebo od paty nebo... Tak tohle už mám dávno promyšlené. Aha. No samozřejmě, že... Tady ji mám. Jo, takhle. Aha, jo, to je... Péro! Když se na to podívám, tak vlastně to si celý ty, Michale. Hele, ale jenom mi tedy řekni, jak z takovéhle bílé šišky chceš udělat péro.